Pane profesore, vaše knížka nese název Bůh sestupující. Jak jste dospěl k této nádherné metafoře? Víte, já jsem od začátku vlastně se pokoušel vždycky, aby křesťanské myšlení, teologie vycházela z jednoho bodu. Aby to nebylo jenom takové roztroušené postřehy, jak se latinsky říká membra disjecta, ale aby to byla struktura. A dlouhá léta jsem přemýšlel nad tím, co je vlastně pro křesťanskou zvěst to nejpodstatnější. A ukázalo se mně, že zatímco ta mnohá náboženství, která jsou kolem nás a která třeba i v rozličných podobách ještě stále zní, se vyznačují tím, že chtějí vést člověka vzhůru. Dávají mu program, úkoly. Když to křesťanství začíná jinak, ty úkoly jsou tam až druhá fáze. To první je, že nejdřív pro nás Bůh něco udělal a teprve pak nás zavazuje tím, co pro nás udělal, ne slovy zákona. To jsou jenom berličky. A když se ptáte, co pro nás udělal, tak dobrý křesťan řekne samozřejmě, že přišel v Pánu Ježíši Kristu nebo poslal svého syna, to je jedno. Ale jde o to, zdali se do toho vejde i starý zákon. Na to mě vždycky velice záleželo, poněvadž jako starozákonník ostatně, jsem byl vždycky proti tomu starý a nový zákon rozdělovat. Víte, když odtrhneme nový od starého, tak v tom novém zbude sice laskavý člověk Ježíš, ale můžete si s ním do značné míry dělat, co chcete. Protože, jak říkal můj učitel Souček, starý zákon je slovník nového. A když vás odtrhnete starý od nového a od tohoto vyústění do boží lásky, tak vám tam můžou samozřejmě převážit všelijaké ty drsnosti, na kterých člověk utkví pohledem a přestane vidět, že i oni ukazují přes sebe dál. A tak jsem hledal, přemýšlel, co je ve starém zákoně to nejpodstatnější. A ukázalo se mně, že to je v podstatě totéž, co v novém. Že i v tom starém zákoně si Bůh sám dává práci s člověkem. A když ti ostatní, lidstvo jako celek, se od něho odvracejí, to je vyjádřeno, že v tom podobenství o Adamovi a o tom růstu hříchu od Adama až po Bafěž babylonskou, zase sestupuje a ujímá se jedněch, Abrahama a jeho rodu, Izraele. A k těm se sklání a k těm sestupuje. Takže Bůh sestupující je to společné téma starého a nového zákona. A když nezačneme od tohoto tématu a začneme hned od toho, co má dělat člověk, tak se nám to vždycky znova promění buď to v sentimentální úvahy, anebo v tvrdý moralismus. Ano, čili je třeba nezapomínat na ty kořeny, na ty hloubky a hlubiny, které jsou ve starém zákoně. A vy sám stále upozorňujete na to, že se starým zákonem jsou potíže a že se neustále musíme ptát, jestli starý zákon opravdu tíhne ke Kristu. No, já jsem v té knize se snažil říct, co možná zřetelně, že Kristus není ve starém zákoně jako houska na krámě, předmětně, abychom ho tam mohli najít, vystřihnout si ho a říct, podívejte se, teď ho máme, a připíchnout si ho do sbírky. Nýbrž, že teprve tehdy, kdy v mnohé pokoře a se soustředěním nasloucháme starému zákonu, a to spíše jako celku, nejen jednotlivostem, ukáže se, že starý zákon ukazuje přes sebe a nad sebe k tomu, který teprve přijít má. A proto je, jestliže v něm považujeme to, co dělá Bůh, za to závažnější než to, co má dělat člověk, je jako celek vlastně zaslíbením. Ne jen jednotlivá slova, jednotlivé věty, jednotlivé výpovědi, kousky, příhody. A to zaslíbením, že ten, který začal, dokoná. Nebo že ten, který začal sestupovat, přijde
tak, aby nám byl docela blízko a zůstával s námi ve všem, v čem se potácíme. Pane profesore, a jak se díváte na židovské očekávání Ježíše a jak je to s mesiářským očekáváním mimo židovství? Víte, židovství asi stejně jako křesťanství, jako dnešní křesťanství, nedoceňuje ve své většině výhled kupředu. My jsme také přestali vyhlížet. A tak se díváme buď jen dozadu, anebo kolem sebe. To je málo. Já jsem samozřejmě proti tomu, abychom si o budoucnosti dělali jakékoliv svoje představy a ty potom od Boha vymáhali, nebo na nich trvali a dokonce třeba si z nich udělali míru, podle které budeme ty ostatní třídit na pravověrné a nepravověrné. Ale to, že to podstatné je teprve před námi, to je pro mě velice závažnou součástí biblického poselství. A říkám záměrně biblického poselství, poněvadž mě tento důraz zní z Bible celé, jak ze Starého zákona, tak z Nového zákona. A je ukryt jak v židovství, které ovšem chce jít do hloubky a rozumí samo sobě, tak i v křesťanství, které právě také chce jít ke kořenům a vidět daleko. Pane profesore, pokud jde o Boží sestoupení k nám, je něco takového uvedeno v Bibli výslovně? Jistě. Samozřejmě v Novém zákoně toho je víc. Tam máme těchto výrazů, nebo ten výraz sestupování, sestoupení mnohokrát. To není překvapující, to může zjistit každý čtenář písma, ale závažné je, zdali je také ve Starém zákoně. A on tam je opravdu v jednom naprosto ústředním místu. Je to Exodus, čili 2. Mojžíšova, 3. kapitola, 8. verš, kde Bůh říká, já jsem sestoupil k vysvobození. A to znamená, že když chceme popsat odpovědně teologicky a dohloubky to boží vysvobození, které se událo z egyptského zajetí a které jaksi je modelem božího vysvobozování vůbec, a tak to nezačíná až nějakou takovou akcí, řekněme, společenského rozměru sociologické dimenze. Nýbrž v božím rozhodnutí sestoupit, sklonit se, nezůstat v nebi, nezůstat vzdálen, nýbrž jít do toho, do všeho toho trápení. Nejen to řídit z dálky. A proto tam říká, se vysloveně sestoupil jsem, nebo sestoupím, a pak budu s nimi. Nezapomeňte, Hospodin potom jde v těch velikých takových metaforách Exodu, Numeri, s tím svým lidem vyvoleným v podobě oblakového sloupu nebo ohnivého sloupu a neustále jim připomíná svou blízkost. Oni nejdou sami. A tam ovšem je to pořád ještě blízkost naznačená obrazně metaforami. Kdežto v Novém zákoně je tato boží blízkost personalizovaná. Ano, Kristus má výsostné úřady, je obklopen slávou, je to král. A vy tyto výsostné úřady v podstatě obracíte na ruby, jako byste rukavici obrátil rubem na líc. A to jste dobře vystihla. Ono to je tak, o Kristu se tradičně už, začíná to ve starověku, ale zvláště reformátoři, především reformovaný proud to rozvedli, vykládá, že ty jeho působení lze nejlépe prý už od reformátorů a od dřívějška vystihnout učením o trojím úřadu Kristově. Že Kristus je pravý velekněz, pravý král, pravý prorok, nebo prorok, král, kněz. Máme to i ve vánočních písničkách. Narodil se z čisté Panny v městě Davidově dnes. Smírce dávno zvěstovaný prorok boží, král i kněz, říká jedna z písnička z evangelického zpěvníku. Ale víte, i když mě tohle učení o trojím úřadu vždycky oslovovalo, přesto se mě na něm něco nelíbilo. Pak jsem přišel i na to, co se mně nelíbí. Král. To dneska není aktuální. Prosím vás, můžeme se my nějak vmyslit do role krále, vstupovat do role krále? Velekněz,
to je něco vzdáleného. A prorok, pozor na proroky. Ale ono se ukazuje, že vlastně to naplnění, se kterým se setkáváme v Novém zákoně, je někdy jakoby zvláštní zrcadlení. Víte, když se nebe zrcadlí v hlubinách a když se boží vyvýšenost zrcadlí ve veliké poníženosti. A tak se z krále stává služebník, který slouží všechněm, jak už o tom ve Starém zákoně mluví 53. kapitola slavného proroctví Izajášova. A když se z velekněze, z toho, kdo obětuje, stává obětina, ten, který je sám obětovaný, jako velikonoční beránek samozřejmě, Exodus 12. A konečně z proroka, nebo chcete-li ze zákonodárce, poněvadž se při tom titulu prorok samozřejmě myslí na Mojžíše, se stává ten, který je přímým protikladem zákonodárce, a to je ten, kdo je nespravedlivě křivě odsouzen. Pane profesore, nádherný je závěr vaší knížky Bůh sestupující, dovolím si ocitovat. Navzdory své nekonečné vyvýšenosti sestoupil Bůh do hlubin lidské bídy. Navzdory své svatosti se dal odsoudit a podstoupil zavržení hříšníka. Navzdory smrti na kříži povstal a kraluje. A tak my smíme věřit navzdory tomu, co máme kolem sebe i před očima, a doufat navzdory tomu, co nám radí naše oči i srdce. Navzdory. Ano, to slůvko navzdory, to jste dobře vystihla, je asi ústřední slůvko vůbec možná celé mé teologie. Víte, ta kniha Bůh sestupující, to je vlastně takový souhrn celé mé teologie a možná i tak trochu odkaz, poněvadž už se nechystám psát nic velkého a systematického, spíš jen nějaké takové lingvistické menší věci. A to slůvko navzdory je pro mě důležité proto, že já sám v sobě nenacházím nic, co by se Pánu Bohu líbilo. Takže jestli se mu líbím, tak se mu líbím navzdory tomu, čím jsem. Ale to je jen objektivní stránka. Možná, že pro mnohé z nás je ještě závažnější ta stránka subjektivní. My všichni, asi moderní lidé, kteří nedokázali nějak tak snadno a rychle, možná leckdy s pomocí autosugestce, vstoupit do takových neotřesitelně blahých jistot, které možná v minulosti byly leckterým lidem dostupnější. My jsme uzlíček nedověry, ne-li nevěry. Jak potom dělat teologii, když sám jsem uzlíček nedověry, ne-li nevěry? Je to vůbec možné? Je to možné, jestliže vím, a teď to nejdřív řeknu s Pavlem a apoštolem, že moje nedověra věrnost Boží nevyprazňuje. Nebo, řečeno ještě ostřeji, všecko moje vnitřní selhávání nedokáže zabránit Bohu všemohoucímu, aby si mě užíval, jak on sám chce, navzdory mým možnostem a možná i navzdory mým vlastním předsevzetím, kolísajícím předsevzetím. Čili toto navzdory jako výraz rozestupu distance mezi mou nemožností a božími možnostmi, to je jádro, které mě drží hezky při zemi a vždycky znovu mě otevírá brány naděje, že z toho všeho, co jsem tu pokazil a spatlal a pořád kazím a patlám, si přece jen Pán Bůh ve své veliké milosti může udělat něco smysluplného a užitečného.